No, takže každopádně, než to koupíte svým dětem, tak si to rozmyslete. Ty v tom slově můžeš bydlet normálně. Takhle vzít každopádně, nastěhovat se do něj a bydlet tam. Cheers! Asi jste si všimli, že dneska máme jinou skleničku. Budeme si hrát. A my jsme teďka dostali takový kreativní nápad, protože na Alze mají nově tady ty sady od Play-Doh. To jsou taky ty modelíny pro děti. Já mám pehla, tak vidím ty obrázky. A vybrali jsme si samozřejmě jídlo, že jo? Co jinýho? Asi tak. Kitchen Creations. A jsme zvědaví, jak nám to půjde a zeptali jsme se vás na Instagramu a na Facebooku, co bychom měli vymodelovat. Psali jste nám tam fakt jako docela zajímavý tipy. Občas to bylo trošku jako přehnaný, jako zase tak úplně experti. To, co nám přišlo do soukromí zprávy, nebudeme modelovat. Jenom abyste si toho jako byli vědomí, nechceme, aby nás YouTube zablokoval. Stejně si myslím, že to u nějakého videa určitě někdy udělá, ale OK. Na nás to nebude. A vybrali jsme, že teda vyzkoušíme donut. Ty blázo. No a pak samozřejmě něco zkusíme vymodelovat přímo z té sady, abyste jako viděli, jak to funguje. No tam je i ten toastovač, fakt, že jo? No asi jo, tak to rozbalíme. Takže... toastovač. No tak to je hustý, hele, tak tady to jsou je boží. i jako na nějaký salám a salát a nevím co ještě. Tak to je super. A když to otevřu, tak tam je takhle na malej párek a vejce nějaký nebo co, možná to není vejce, párek a vejce mi přijde jako takový A do burku patří. Ale ty vařečky a talířky jsou sweet. To je fakt rostomilý, to musí být. Ježiš, to je sladký, ty vole. Vracíme se do dětských let. Jakože jsme fakt hodně dospělí. To jako máš protlačit tím, co? Bobek. Je tam nějaká modelína? Je, tady jsem vytáhla 2 a tady další 3. Takový pedíky, límčičky, kťouti. Takže jdem na to. Takže nejdřív vyzkoušíme tady tu vařící sadu. Papají. Když to je hustý, to je úplně antistresový. A rajče tam má ještě potom tady být. Schválně. Ale nebarví to. Kouzlo. Hele, ono to ani nebarví. To je Já úplně mám bílej pecka. stůl, fakt jsem se bála. To asi vidíte, že mám bílej stůl. Takže vidíte, že prostě ty děti jako můžou si s tím aspoň i hrát všude, že to fakt jako nic neobarví, jak bývávali dřív moderní. Je těžký zjistit, kolik tam toho máte dát. Ty jsi udělala celou žemli, ne? A cako. Mně to úplně jako úplně mi to nevychází, jo, nevím. 2000 years later. To musí být maso ještě. Já vím, ne, ale jakože to postupně už skládám, ne, asi. Tak já udělám maso. No tak ale pojď ven, Micho. Já si myslím, že je to spíš pro dospělé než pro děti, protože to je docela jako náročné. To je hezký salát. Už to začíná být burger. Burger jako kráva. A chci tam sýr. Žampion. Ten musíme zmíchat s 2 hnědej. Jo. To se dá jako by prostředek světlej a tmavý ten. Jo. Oni to udělali tak, ale já si myslím, že v reálu to je obráceně. Jo, je to kokurka. Kokurka. No. A kde je to maso? Jo, počkej, ho musím nabrat. Tak šup. No, takže dobrý den. Tak to je burger jako kráva. Takže Masterchef. Já si myslím, že je jako dobrý, ne? Cibulový kroužky. No tak to musíme mít. Jo, tak. To je ono. Nevím, úplně jestli to je easy. Easy peasy. Mě říkej, že to někdo neužívá s náma jako tady. Onion rings, prostě level 100 milion, nevím. Já nevím, jestli to máš takhle jako tím vycucnout z toho, nebo jako... Já už to vím, co to je. No to tak je? to je hustý, tak to počkej, to ti ukážu. Hele, počkej. Teď vám dámové a páni ukážu jednu frajeřinu. Vezmeš tohle. Vezmeš tuhle lžičku. A teď si tam dáš, co chceš. Takhle si to tam na to. A ono ti to vytlačí ty věci. Hele, sleduj. Sleduj. Hranolky ti udělám, ne?
Já jsem si říkala, že tam nejsou jako hranolky. Takovej mekáč, ty vado. Tak to je bomba. No. A můžeš tady takhle udělat i polevu, omáčku, rozumíš, jakoby. Tady uděláš jakože brambůrky, takový ty vlnkový. To je bomba. Hot dog, hranolky, hořčice. Proč ne? A máte tam takhle cibulový kroužky, rozumíš? Rozumíš. Takže tím bychom asi ukončili jídlo. Jo, jasně, protože donut není jídlo, veď Moni. Zkusíme to. Jsi byla na záchodě? Ty? Jsi mi to nechala v posteli. To jsem našla ráno. To nedones, sakra. Dobrý kuku. No hele, jako ty taky nejsi zrovna svatá, když si u mě spala, ty vado, tamhle, nespala tady. Ono jako udělat krásný donut nebude úplně jednoduchý. No ono, když nemáš žádný talent. What? Udělám růžovou polevu. Surprise! Jsi nečekala, viď? Ne, vůbec, fakt. Počím trochu tvý růžovou. No to nevím. No to jsem taky chtěla pak použít. Se opičíš takhle blbě. Ne, já jsem to měla už vymyšlený. To říkáš vždycky. Mě se to rozbilo. Teď si tu polevu tenkou, že? Aby to bylo jako glazovaný. Vůbec nevíš, do čeho jdeš, holka. Překvapivě, když ta poleva není tekutá, tak se tam blbě dává. Kdo by to byl řek? Kdybyste to chtěli jako vědět. No ale podívej, začíná vypadat rozkošně. Kam jdeš, pojď sem. Ní hlavně šlápně do koberce. No právě, to by jako se mi líbilo asi úplně nic. Nepotřebuji blue sprinkles už. Co je blbý, že to leze za nechty. Takže než to dáte svým dětem, Taková ta hrozba povolání. tak si ostříhejte nechty. Teda dětem ostříhejte. Už to bude. No, mě se z toho neposledí. Upapat to nebudu. Drž. A, už ti to dej na talíř, nebuď ty ve prase. Ale to musí z ruky. Nebuď prase, ti A říkám. tam nebude vidět, tak dobře bude. Tady sprinkles. Takže nám prostě napište, kdo měl hezčí donut. Já si myslím, že je docela evidentní, kdo z koho. Necháme to na vás. Asi tak, no, ale tak každý má jinou chuť. Vkus. Koky. To slovo je vkus. Jsem z Ruska. Vidíte? Furt. Jestli chcete, aby vaše děti vyvíjely nějaký kreativní skills a jako museli k tomu vynaložit aspoň trochu úsilí, tak si myslím, že je tohle super. Jde to krásně umýt z toho stolu, jde to uklidit. Mějte se krásně, my se budeme těšit u dalšího videa. Samozřejmě do komentářů svý názory a podobně, like, odběr, znáte to. Už teď vám můžeme prozradit, že příště to bude něco ňamózního. A ne jako modelínovýho, ale fakt jako ňamózního. Opravdu to bude papají. Takže se těšte a sledujte nás určitě na sociálních sítích. Kdo nás ještě nesleduje, jsme tam jako Viney Lips, tady to někde vyskočí.
A odebírejte nás, protože... Proč ne? Co vám to udělá? Mějte krásný den. Čau. Čau!